Dobrý den, dámy a pánové, dnešním hostem na Standa Show je Jan Bartošek, místopředseda KDU ČSL a místopředseda poslanecké sněmovny. Zdravím vás, jsem rád, že jste přišel. Děkuji za pozvání, pěkný večer. V kampani na billboardech tak máte heslo Větší respekt rodinám. Zároveň tak senátor za KDU ČSL Jiří Čunek tak se letos výrazně ohradil proti pochodu Prague Pride, který měl právě za cíl větší respekt homosexuálům. Rodiny si zaslouží respekt a homosexuálové ne? Nebo jak tomu mám rozumět? Já si myslím, že respekt si zaslouží člověk jako existence. A co se týká většího respektu k rodinám, tak já si myslím, že je to správné heslo. Rodiny se mají podporovat a pro nás vždycky bude rodina soužití ženy, muže a dětí a děti, které jsou pak vychovávány k tomu, aby dokázali obstát v životě. To znamená, aby děti dokázali dobře vystudovat, chodit do práce, protože v dětech je budoucnost. To znamená, proto my chceme ocenit práci rodičů, kteří se starají o děti. Chceme, aby například mateřství bylo ohodnoceno a bylo ceněno, protože ono, ať se to nedá, to vypadá, že jak kdyby největší hodnota ženy spočívala v tom, že ji co nejdříve vrátíme do práce, ale ukazuje se, že je důležité ocenit také ženu jako matku a muže jako otce. A proč potřebují rodiny dneska větší respekt, než ho měli třeba dříve? Ten slogan říká větší respekt rodinám, větší respekt, než mají dneska rodina? Jednoznačně. K mé velké lítosti řada rodin se rozpadá, je poměrně vysoká rozvodovost a společnost současně ani neoceňuje rodiny. V okamžiku, když se mladí lidé rozhodnou, že založí rodinu, budou mít děti, tak dochází k tomu, že se například i ekonomicky propadnou. A přitom výchova dětí a výchova budoucí generací je jedna, myslím, není nic krásnějšího, není nic zásluhovějšího. A proto to musíme ocenit nejenom společenským uznáním, ale musíme taky ty rodiny podpořit ekonomicky. A ta podpora musí spočívat například v tom, aby měli dostupné bydlení, aby mohli založit rodinu, měli kde bydlet. Aby děti nebyly, když se narodí dítě, aby to nebyl sociální případ, ale radost v rodině. A ten, kdo chodí do práce, tak aby měl peníze. To znamená, je důležité, aby ten, kdo chodí do práce, nemusel chodit žebrat o dávky a měl dostatek peněz. Takže to řešíme slevu na děti, aby se prostě část daní vracelo do rodin, kde se pracuje a kde se vychovávají děti. A kde pro vás začíná a končí rodina? Například dvě ženy žijící v registrovaném partnerství. Je to rodina nebo ne? Já se držím výkladu, který je v občanském zákoníku a rodina je definována jako soužití muže a ženy a dětí. Toto je pro mě rodina. Takže třeba páry, které nemohou mít děti, tak nejsou rodina. To jsem neřekl, ale tak to definuje rodinu občanský zákoník. Jsou rodiny, které například vím, že nemohou mít děti, nebo se rozhodnou, že budou žít bez dětí, nebo jsou rodiny, které nemohou mít děti, rozhodnou se k adopci nebo k pěstounské péči. To znamená, ano, já o rodině přemýšlím vždycky jako soužití muže a ženy a dětí. Když jsme u té adopce, tak jak se KDU ČSL staví právě třeba k adopci homosexuálními páry? Stávající legislativní úpravu považujeme za dostačující, to znamená, nevidíme důvod v současné době měnit legislativu. Podle sčítání lidu v roce 2011, tak žilo v jednopohlavních svazcích asi 1 000 dětí. Jedná se o páry, kde jeden rodič tak je biologický a druhý rodič je partner nebo partnerka. Uvědomujete si tohle číslo? Berete ho nějak v potaz? Ale to je to, co jsem říkal, že stávající legislativa umožňuje toto soužití a jsme si toho vědomi a znovu říkám, tak jak jsou nastaveny zákony, tak nevidíme v současné době jakýmkoliv způsobem měnit. Tady je ten problém v tom, nebo někteří lidé říkají kritici, že je právě problém v tom, že jeden z těch partnerů tak nemá povinnosti ani práva na to dítě. Nebylo by dobré toto nějakým způsobem vyřešit? Teď úplně nerozumím otázce povinnosti nebo práva. Například současné zákony umožňují adopci jednomu rodiči, to znamená prostě to je možné, ale znovu říkám, pro nás prostě nebo pro mě je rodina soužití muže a ženy a dětí. Mm-hmm.
OK. A když jsme zmínili toho pana Čunka, tak jaká je vlastně pozice pana Čunka v KDU-ČSL v tuto chvíli? No, Jiří Čunek je významný politik, je to hejtman Zlínského kraje, je to úspěšný politik, to znamená, jeho pozici vnímám jako silnou. Já se ptám z toho důvodu, protože je obecně známo, že Jiří Čunek tak má blízko k Andrejovi Babišovi. Do jaké míry tak tato jejich blízkost tak může po volbách hrát nějakou roli? Tak každý se může kamarádsky. A na druhou stranu, jakékoliv jednání o koalici, případně o tom, zda půjdeme do vlády, nerozhoduje Jiří Čunek, ani Jan Bartošek, ani Pavel Bělobrádek, nebo kdokoliv jiný, ale rozhoduje to celostátní výbor. To znamená, to je ten orgán lidovců, který rozhoduje, jakým způsobem bude dál postupovat. A nemůže se stát, že Jiří Čunek získá, řekněme, po volbách nějakým způsobem, představme si, větší vliv v KDU-ČSL a bude mít na to směřování toho kormidla větší vliv? My jsme demokratická strana, to znamená, že rozhodujeme na základě demokratických principů, jak by měl získat větší vliv. Každý hlas má svoji hodnotu, nebo každý člověk má hodnotu, když hlasuje, tak má svůj jeden hlas, to znamená, znovu to vracím zpátky. Lidovci mají předsednictvo, v něm Jiří Čunek není, kandidoval na předsedu proti Pavlovi Bělobrádkovi, dostal, myslím, 50 hlasů, takže neuspěl. Dál ani nekandidoval do užšího vedení lidovců. To znamená, v tento moment já si neumím představit, jakým způsobem by měl posilovat svou moc. Za jakých podmínek tak vy byste v případě, nebo za jakých podmínek tak půjdete případně do koalice s ANO? No, bavíme-li se o povolebních koalicích, tak samozřejmě vždycky musíte vycházet z toho, jak vypadá programový průnik. A to je základ jednání o koalici a netýká se jenom hnutí ANO. Hnutí ANO je jedna z možných variant. Ale to, co je pro mě nepřijatelné, aby jsem podpořil vládu, jejíž by měl být premiér ten, kdo je trestně stíhaný, nebo by tam měl sedět někdo jako minister, kdo je trestně stíhaný. To je pro mě těžko přijatelné. Takže pokud bude premiérem jmenovaný Andrej Babiš a bude trestně stíhaný, tak nepůjdete do koalice s ANO. Rozumím tomu správně? My jsme další postupu jednali na celostátním výboru a ten jasně řekl, že požadujeme, aby Andrej Babiš si do voleb uspořádal své věci, aby se vyřešil. Tím, že mu bylo sděleno trestní oznámení, tak to já nepovažuji za vyřešení této věci. Je nějaká strana z těch současných stran, které, řekněme, by se mohly dostat do sněmovny, se kterou si nedovedete představit spolupráci po volbách? Jednoznačně strany, které potírají svobodu, které potírají demokracii, to znamená ať s komunisty, tak s xenofobním SPD. Při hlasování o zákonu EET tak hlasovalo pro tento zákon 13, všech 13 z 13 poslanců. Zároveň ale nyní tak chcete v tom zákoně dělat určité úpravy. Budu tady citovat z programu: malým podnikatelům zrušit povinnost zavádět elektronickou evidenci tržeb. Proč to v tom zákoně nebylo rovnou původně? Proč jste pro něj zvedli ruku? No, my jsme opakovaně tyto požadavky přinášeli v průběhu koaličního jednání. My jsme od začátku chtěli dvě věci, aby se zavádění EET rozdělilo na etapy. A to z toho důvodu, že zavádění těchto elektronických nástrojů, ať už to byl registr vozidel nebo jiný, tak to nebylo bez bolesti. To znamená, chtěli jsme, aby ten náběh byl postupný. A stejně tak, jako jsme říkali, že chceme parametricky EET nastavit jiným způsobem, bohužel jsme nebyli vyslyšeni. A v koaliční smlouvě jsme se dohodli, že zavedeme něco jako registrační pokladny. To znamená, já jsem přesvědčen, že ten postup je správný, protože zpráva NKÚ uvádí, že dochází k úniku kolem 40 miliard v malou a velkou obchodě. Znamená, tam to vidím jako správný maloobchod, velkoobchod a pohostinství. Chtěli jsme nastavit tu hranici mnohem výš, například na 1 milion, když se začíná odvádět DPH.
A stejně tak, jak už jsme od začátku říkali, že nevidíme smysl v tom, proč například kominík má běhat po střeše s EET na zadku a proč tímhle tím zatěžovat živnostníky. To znamená, my jsme tohleto od samého začátku avizovali. A proč jste to dnes to nevyjednali tady při tom hlasování? Toto jste si mohli podmínit tím, že budete pro ten zákon hlasovat. No, myslím, že to, co je důležité, je, že se podařilo prohlasovat to, že třetí a čtvrtá vlna by měla naběhnout až po těchto parlamentních volbách. A tam jsme jasně řekli, že chceme třetí a čtvrtou vlnu zrušit. To znamená, budeme-li se bavit o koalici, tak budeme samozřejmě tohleto téma vnášet do jednání. Takže rozumím tomu správně, že pokud uspějete ve volbách, tak byste chtěli zrušit třetí a čtvrtou vlnu elektronické evidence tržeb. Přesně tak, rozumíte velice dobře. Ptal jsem se na taky dotazy diváků a jedna z věcí, na kterou se hodně ptali, tak bylo to vlastně, jakým způsobem tak hraje roli to slovo křesťanská ve vašem názvu. Abych to upřesnil, tak vlastně čím se lišíte od jiných, řekněme, konzervativních stran, tím, že máte v tom názvu křesťanská, jak se to projevuje reálně? Projevuje se to v našich životech. Lidovci jsou lidi, kteří jsou jak aktivní křesťané, tak to jsou i lidi, kteří lidově řečeno nechodí do kostela, ale respektují hodnoty, ke kterým odkazujeme my. To znamená, jsou to obecně sdílené hodnoty, na kterých stojí Evropa. A projevuje se toto. Chováte se slušně, vychováváte děti. Chováte se slušně ke svým rodičům, chováte se zodpovědně k svému životu, například nebijete manželku, nepodvádíte ji, nepomlouváte sousedy. To znamená, jo, tohleto jsou hodnoty, ke kterým se odkazujeme. A jak tyto hodnoty jdou dohromady s tou reálnou politikou? To, co říkáte, jsou lidské hodnoty, ale nemůžete přece trestat někoho za to, že podvádí svou manželku. No, tohle to jsou hodnoty, na kterých stojí naše civilizace, to znamená, ano, v tom jsme ve shodě. Na těchto těch hodnotách totiž stojí slušný život, na těchto těch hodnotách stojí mír v rodinách a vzájemná láska, úcta a respekt. Proto jsou ty hodnoty dobré. Proto, kdyby se respektovali všeobecně ve společnosti, tak nemusíme mít 80% zákonů. A proto jsou tyhle ty hodnoty nosné a důležité, protože přináší mír a pokoj do společnosti a do mezilidských vztahů. A znova se ptám, jakým způsobem ty hodnoty propojujete s tou reálnou politikou? Klasicky řečeno, jaký si to uděláš, takový to máš. A samozřejmě člověk je zodpovědný, nebo já jsem zodpovědný svému svědomí a je na každém, jak se rozhodne, že tyto hodnoty bude respektovat v celém svém životě. Politika je pouze jedna z částí. To znamená, je to o tom, jak se chováte ke svým kamarádům, jak se chováte ke své manželce, k dětem, jak se chováte sám k sobě. Jestli se chováte zodpovědně k svému zdraví například. Jestli taky trávíte čas sám se sebou a zpytujete svědomí. To znamená, v reálné politice se dá žít reálné křesťanství. A A politika jsou se dá dělat všichni. nějaké konkrétní body, třeba například ve vašem programu, které se přímo odkazují na křesťanství? Tak lidovci se odkazují na židovsko-křesťanskou tradici a na hodnoty, z kterých vyrostla. To znamená, ano, v tom programu to najdete jednoznačně. Je to zodpovědnost, je to sounáležitost, ale také výchova k tomu, aby člověk přebíral za sebe zodpovědnost. Aby se nespoléhal jenom na to okolí, že za něj vyřeší problémy, ale že člověk je zodpovědný za svůj život a má se primárně snažit sám. A jestliže na své problémy nestačí, tak potom nastupuje společnost. Že sociální systém není peřina, do které člověk spadne a ostatní se o něho mají starat v okamžiku, když je zdravý a šikovný a má se o sebe postarat sám. To má být trampolína, která člověka zachytne a vrátí ho do života. To znamená, tohle to jsou reálné věci. To znamená, také mluvíme o tom, že ne všechno se například dá vyřešit zákonem. Některé věci, a to je oblast etiky, je o hodnotách, které žijete. To jsou věci, které pak předáváte svým dětem.
ke kterým je třeba vychovávat a vést je k tomu. Pojďme na některé věci právě z vašeho programu. V sekci podpora rodiny, tak máte napsáno, cituju, spravedlivé důchody pro rodiny s dětmi. A já se ptám, a co spravedlivé důchody pro lidi, kteří nechtějí nebo nemohou mít děti? Tak, tam je potřeba si uvědomit, že důchodový pilíř dlouhodobě nebude udržitelný. A my k tomu přistupujeme tak, že člověk se do budoucna na svůj důchod bude muset zabezpečit dvěma způsoby. Buď svůj důchod bude muset si přispořit, protože nebude možné dlouhodobě udržet výši důchodů. To jsou současné době. Slyšíme se? Ne. Ups. Dámy a pánové, vyzkoušíme, píše mi to výpadek přihovoru, vyzkoušíme tedy zavolat ještě jednou. Uvidíme. Asi vypadlo spojení. Vypadlo spojení. Pojďme dál, vy jste, nebo zároveň v programu, tak jsem se dočetl. Podpoříme obce a města v budování finančně dostupného bydlení pro mladé rodiny a seniory s regulovaným nájmem. Jak konkrétně si to mám představit, ten regulovaný nájem? Je to pomoc obcím, respektive mladým rodinám, aby měli finančně dostupné bydlení. Věc je jednoduchá, obce si připraví projekty na vybudování bytu, ať už na zelené louce, nebo v takzvaném zbytném majetku. To znamená, obce mají mnohdy baráky, s kterými se vědí rady a pak je prodávají různým podnikatelům, zbavují se toho majetku. My chceme, aby obce zhodnocovaly tento svůj majetek. Namalují projekt, budou mít ve fázi stavebního povolení, požádají na Státní fond rozvoje bydlení, ten to zafinancuje, je to takový Marshallův plán, to znamená, není to stavba na dluh, ale je to vypočítáno tak, že zhruba ve splátkách na 20 až 25 let budou schopni z toho nájmu zaplatit zpětně tuto investici, následně ty byty zůstanou v majetku obce, můžou se rozhodnout, zda si tyto byty nechají, anebo zda je potom následně za zbytkovou cenu prodají těm lidem. To, co je důležité, je, že se z toho řetězce vyhodí banky a developeři, tím se zlacení tento nájem zhruba až o 40%, to znamená oproti běžnému tržním cenám. No a tyto byty se nabídnou mladým rodinám. Ty byty budou, řekněme, menší, ne malometrážní, ale trochu menší, ale umožní těm rodinám bydlet. To znamená, bude to určitá firma, řekněme, družstevního bydlení, kdy ty lidi tam budou v nájmu, budou platit nájem a například výhoda toho je, že nebudou ohroženi například měnícími se podmínkami hypoték. A oni budou mít garantovanou tuto splátku na 20 let. To znamená, 20 let dopředu budou vědět. Bude toto omezené nějakým způsobem věkem, když říkáte pro mladé lidi? Jedná se spíš o hranici příjmu, protože jestliže ty lidi nebudou schopni ze svých příjmů hradit běžný komerční nájem a hrozilo by například, že by museli na ubytovny, tak to bude podpora i těmto lidem, to znamená podpora rodinám a podpora i seniorům, protože někdy se může stát, že i pro seniory jejich bydlení je pro ně ekonomicky těžko dostupné nebo se stává ekonomicky náročné, to znamená, je to i pro ně. Jsou to lidi, kteří zvládají běžné nároky života, nepotřebují žádné sociální služby, žádné poradenství, žádné doprovázení. Jediné, co tam je, je limit v příjmech a my chceme těm lidem umožnit, aby prostě měli důstojný bydlení. V sekci informatika tak mě zaujalo, a je to asi i aktuální vzhledem k tomu našemu rozhovoru. Zajistíme co největší dostupnost internetového připojení a prosadíme rychlý internet do každé vesnice až 100 megabitů za sekundu. Jakým způsobem na to půjdete? Tady to vidíme v praxi, co to dělá, když jste na venkově s slabým připojením.
Primárně chceme prosadit a urychlit těch 14 miliard, kterýma Česká republika disponuje a které se zatím nepodařilo vysoutěžit. To znamená, chceme do toho zainvestovat jednak evropské peníze a současně si myslíme, že je důležité vstoupit do jednání i s komerčními subjekty, tak aby se podpořil internet. Vidíme v tom zásadní věc směrem například i k podnikání na vesnici. To znamená, že byste v uvozovkách zadotovali, aby soukromí provajdři ten internet do těch vesnic dotáhli. Nejprve využijeme těch 14 miliard, kterými disponuje Česká republika. Uvidíme, jakým způsobem se ta síť zkapacitní a potom se budeme bavit dál. Ale je potřeba si uvědomit, že to je úkol, který nás stejně čeká, jak republiku, tak i průmysl, protože s nastupující průmyslovou revolucí 4.0 se ukazuje, že prostě bude potřeba zkapacitnit právě přenosovou kapacitu sítí, protože právě průmyslová revoluce 4.0 ukazuje, že bude o přenosu velkého objemu dat a bez této infrastruktury ten rozvoj bude velice komplikovaný. Takže předpokládám, že i průmysl sám v tom bude aktivní. Další bod, chceme být konkurenceschopní v nových technologiích a explicitně jsou tam zmíněna chytrá auta. Upravíme legislativu a zajistíme potřebnou infrastrukturu. Jak si ty rychlá auta mám chytrá auta mám představit? Tak oni už nastupují, myslím, že například Tesla nebo kdo se tomu věnuje. Je to nová generace aut, je to i sdílená ekonomika. Jo, jak už se mnohdy děje na městech s koly, tak předpokládám, že něco podobného se bude dít i s auty. Legislativa, souvisí to s tím, co jsem říkal, průmyslová revoluce 4.0, protože v okamžiku, když budete mít auto bez řidiče, a něco se stane, jakože už tuto zkušenost máme, tak potom musíte řešit právně, kdo za to může. Jestli ten, kdo špatně nastříkal silnici, nebo kdo dal špatně software a neodladil ho, nebo kdo tu nehodu způsobil. A taky současně, komu z toho vyplývá určitá povinnost platit škodu. Stejně tak, jako když spolu budou komunikovat stroje, a taky důležité, aby nezranili člověka, aby nepoškodili sami sebe navzájem. Znamená, to jsou všechno otázky, před kterými stojíme. Byla diskutovaná otázka zdanění práce strojů, s čímž já teda nesouhlasím, ale to jsou další rozměr, který to před sebou má. To znamená, budeme měnit zákony právě směrem k tomu, jak stroje budou dostávat větší míru autonomie. Prosadíme reformu autorského práva, aby lépe podporovalo kreativitu a sdílení vytvořených duševních hodnot. Současná úprava autorského práva není dostatečná. Jedná se o to, že autorský zákon, tak jak je v současné době navržen, tak ho vnímáme jako zastaralý. A tohle to je věc, kterou jsme diskutovali. Na rovinu říkám, nejsem v tom odborník, ale měli jsme právníky, s kterými jsme to řešili. To znamená, v tomto ohledu já sám dám na radu právníků, odborníků na autorská práva. V zahraniční politice, tak by mě zajímalo, pokud by bylo, řekněme, hlasování o mimořádném referendu z vystoupení Evropské unie, hlasovali byste pro toto referendum, chtěli byste ho umožnit? Za sebe říkám, že ne, protože setrvání v Evropské unii, stejně tak jako setrvání v Severoatlantické alianci, vnímám jako naprosto klíčové pro další směřování naší země. To znamená, já naši pozici v Evropské unii vnímám jako konstantu a toto referendum bych nepodpořil, protože jakékoliv znejišťování našich partnerů, zda teda vlastně jsme a nebo nejsme součástí Evropské unie, potažmo Severoatlantického paktu, vnímám jako kroky, které poškozují Českou republiku. Naopak, my bychom se měli zaměřit na to, aby jsme drželi společně s Evropou, aby jsme podporovali, aby jsme byli součástí pevného jádra Evropské unie, aby jsme byli aktivnější v tvorbě evropské politiky. Toto se týká jedné z otázek vzdělávání, kde máte napsáno ve vzdělávání jasně zdůrazníme kořeny naší civilizace národní, kulturu a vlastenectví. Odmítáme ideologii multikulturalismu. Co myslíte tou ideologií multikulturalismu?
No, odkazuje se na to, co už jsme spolu řešili. Odkazuje to na naše křesťanské nebo židovské křesťanské kořeny. Znamená, je potřeba si uvědomit, že Evropa, tak jak ji známe, vychází z těchto kořenů. Například, že v Evropě nemáme mnohoženství, že podporujeme svazek muže a ženy. Tohle to jsou hodnoty, na kterých stavíme a ke kterým chceme odkazovat. Stejně A tak, jako naše hodnoty jsou. Ano, prosím. když se zeptám třeba konkrétně, je podle vás špatně, že u nás žijí lidé jiných kultur, například Vietnamci a podobně? To je taky totiž Určitě multikulturalismus. špatně. Jedná se o to, že to, co je zcela zásadní, je vzájemný respekt a tolerance. To je taky jedna z hodnot křesťanství. Znamená, že žijete a necháváte žít a druhýmu nevnucujete svůj pohled na svět. To, co vlastně se ukazuje jako určité nebezpečí, je netolerance vůči okolí spojená s agresí. Jak se stavíte k otázce například, ne, pardon, jak se stavíte k otázce potratům a eutanázie v tomto? No jednoznačně ochrana života od jeho početí až do přirozeného konce. Život je to nejcennější, co máme a je potřeba ho chránit a respektovat. Není to trošičku omezení svobody člověka se rozhodnout? Myslím, že ne. Současná medicína umožňuje dožít život kvalitně a bez bolestí. Mám známí, kteří se věnují hospicové paliativní péči, znám to z praxe. To znamená, tento moment, já si myslím, že není důvod podporovat asistovanou sebevraždu. Poslední otázka. Jsou podle vás osobně v tyto volby důležitější než třeba volby, které byly před 4 rokama? Každé volby jsou důležité, každé volby jsou zásadní. To, co se ukazuje v praxi, tak do poslanecké sněmovny se dostane více stran. Je otázka, jak tyto strany dokážou být stabilní. A to je určitá má obava, zda se nedostáváme do určitého období politické nestability. Já si myslím, že to, co je zodpovědností politických stran, je, aby smysluplně spravovali tuto zemi 4 roky, zbytečně se nehádali. A to je úkol vždycky po volbách, dát dohromady koalici, která dokáže tu zemi zase posunout dopředu, podpořit rozvoj, chránit lidi, zajistit jim práci, základní potřeby. A v tomto ohledu vidím ty volby jako zásadní, aby byla ochráněna demokracie, aby byly ochráněny svobody a aby se dokázaly plnit sliby, které se dají. Já jsem člověk praktický. Jsem vyšel z komunální politiky, to znamená, to je to, co je důležité, aby když dáte slovo, aby platilo. Říká Jan Bartošek. Já vám moc děkuji, že jste tady s námi dneska byl i přes tyhle technické problémy. Já jsem nakonec rád, že spojení fungovalo do té míry, že jsme se viděli i slyšeli, takže já moc děkuji za tento příjemný rozhovor. Já vám taky. Mějte se, nashledanou. Naschledanou.